ten zápas na Euru nebyl vůbec jako špatný z naší strany, ale spíš tam hrál roli ten výsledek a to, že jsme ty šance, do kterých jsme se dostali, neproměnili. Jinak si myslím, že kdyby to bylo tak, jak mělo být, tak jsme vyhráli třeba 4-1. Takže si myslím, že ten náš herní projev byl dobrý. Akorát pak v tom celém kontextu to vypadá blbě, když remizujete a vlastně na konci ještě byla taková šance, kdy to vlastně Gruzie ještě mohla celý převrátit ten výsledek. Takže to určitě, tomu se chceme vyhnout, ale bude to určitě jiný zápas, protože je to u nich doma a bude tam bouřlivá atmosféra, si myslím. Když ty věci do té ofenzívy, které v tom zápase na Euru jsme třeba nedotáhli do góla, tak když tohle se změní a podržíme si nějakým způsobem, já teď beru fakt specificky ten zápas s tou Gruzí, když si podržíme to, jak jsme ve většině zápasů si myslím byli dominantní, takže pak bude větší šance na úspěch. Je vidět, že v jejich týmu je hlavní síla v ofenzivě. Kvalitní hráče už, který hrajou vysoko a je to na nich cítit. I na tom Euru to bylo cítit, že si do těch breaků věří a mají to na tom založený. Takže takhle si myslím, že to bude, no, že by to mohlo být zase na ty breaky, protože to je jejich vlastně asi největší zbraň.